Ahoj, já jsem Steak a vítám vás u nového videa. Dneska se podíváme na 20 věcí, které nikdo z nás nedokáže udělat na poprvý. Protože jsou věci mezi nebem a zemí, na který se nedá připravit. Můžete je pilovat léta a léta, ale když na to přijde, tak to stejně posereme. Koukejte, co to je. Zapnout si košily. Pokaždý to prostě ujede, buď to o jeden knoflík nahoru nebo dolů. Udělat fajnovou palačinku. Protože ta první je vždycky buď spálená, tlustá, anebo se buchví proč trhá. Sakra! A do prčic, zasnout na dvojitým vypínači. Můžete v tom bytě klidně bydlet minimálně 20 let, ale pokud přijde na tohle, šáhnete vždycky vedle. Zapojit správně USB nebo nabíječku. Šance jsou sice 50 na 50, ale my všichni to tam vždycky cpeme 100% blbě. Nasadit toaleťákovou roli správným směrem. Protože stejně se přece točí, ale blbě! Nasadit si po ránu čočky, protože se slepenýma očima to ani mistr nemá ve voku. Zaválet na sjezdovce. Při první jízdě máte totiž dicinky dřevěný nohy a ladnost dítěte ze školky. Umět se správně podepsat. Ani zkušený grafolog to nedá dvakrát identicky. Natož, když jste podpisový vzor psali před 10 lety. Trefit v obchoďáku kasu s nejrychlejší frontou. A když si náhodou přejdete do druhý, tak se ta první začne rychleji zajíbat. Nalít do konvice přesně tolik vody, kolik potřebujete. No vážně, zkuste si to odměřit. Prostě se vždycky vypaří. Udělat si správnou oční linku, protože buď je moc křivá, nebo je úzká, případně tlustá. Prostě pokaždý je jiná než na druhém oku. Vyslovit bezchybně slovo pštros. Natož nejne 99krát roznásobovávatelnějšími. Nalakovat si nechty na pravý ruce bez přetažení. A je už jedno, jestli jste levák nebo pravák. Prostě při tomhle tom máme levý ruce všichni. Teda všichni holky. Všechny holky. Roztrhnout hajzl papír tak, aby se neponíčil. Stačí si ho pak párkrát omotat kolem ruky, aby byl takový pěkně rovný a všechno šlo čistě a hladce. Udělat úplně všechen popcorn mikrovlnce. I kdybyste ho třeba upálili do černa, tak na dně toho pytlíku se vám vždycky vysmějou ty nepopraskaný kuličky. Nakreslit domeček jedním tahem. Kdysi se vám to povedlo, ale to už je fakt hodně, hodně dávno. Vytočit hasiče na první dobrou, tak sakra osmička, pětka nebo nula, kdo si to má pamatovat? Stihnout doma pošťáka, co vám nese psaní. Protože když máte být v tu dobu doma a on zazvoní, tak buď to jdete pro rohlíky, nebo se sprchujete, případně truníte na záchodě. A než stihnete roli otočit správným směrem, tak už je pryč. Já vám děkuji, že jste se podívali na tohleto videjko. Pokud se vám líbilo, tak budu moc rád, když hodíte like. A co se vám třeba nepovede na první dobrou, mi můžete napsat do komentářů. Mějte se krásně a ahoj.